já vás zdravím, přátelé, jsem Zbindě, Zbyněk na ruby. A se ptáte, kam jedu. Hele, už několikrát mi Alenka, bezdomovkyně Alenka, kterou jsem nedávno točil, nechala vzkaz, že má nějakýho nemocního kamaráda bezdomovce a že potřebuje pomoc, že je po operaci. Nevím, může to být kachna, ale údajně přebývá někde v Perštejně, to je za Kláštercem na Tohří, od Chomutova asi 25 km, nějakým opuštěným penzionu nebo co. Teďka čekám v koloně, mimo jiné, něco to je opravdu. Takže já jedu, nevím, jestli to je kachna, ale jedu se tam podívat, když tak uvidíte, jak vypadá Perštejn. Je to takový malý městečko a třeba ho tam najdu. Jsem zvědavý, co to bude za draka. Já jim teďka říkám draci už, jim budu říkat, protože většinou jsem se s nima spálil, takže jsou to draci prostě. No a jsem zvědavý, co tady bude za týpka. A hele, zatím nic nevezu, protože já musím vidět, jestli vůbec, co to je zač, kolik mu je, jestli je starý, mladý, jak je velký, jako nevím nic. Je to pro mě docela i výzva, je to zajímavý. Myslím si, že to bude zajímavý i pro vás, takže koukejte a uvidíme. Takže jedeme hledat novýho draka. Takže až tam budu, tak se znova brzo uvidíme. Tak jsem tady, přátelé. Je to městečko malý pod Krušnými horami a hledám ten opuštěný penzion. Možná, že tamhle by to mohlo být, ale nevím. Jdu to zjistit. Tak penzion to je tam je napsáno, ale moc opuštěně nevypadá. Nemyslím si, že by tady přelejzl nemocný bezdomovec plot. Zkusím to obejít. Podívám se. Tak barák je to veliký, ale je všude oplocený. Jestli tady je, tak by to bylo přece vloupání. Zkusím to ještě oblídnout, anebo to bude jiný penzion. Ale jsem tak nějak podle rady na správném místě. Divný. Tak jsem se tady bavil s jednou paní místní, jsem potkal a říkala, že to je teda jediný penzion opuštěný, který tady je, že už je dlouho opuštěný, že je na prodej, že to patří jistému panu O, R, nebudu dál jmenovat, a že tam teda prej kdysi přespával nějaký bezdomovec, že mu to dokonce i majitel dovolil, že mu nějak pomáhal, ale že ho dlouho neviděla, takže mi to přijde celý nějaký divný, přátelé. Každopádně já se tady jdu trochu projít, když už jsem tady, třeba bude někde jinde, nebo tam opravdu je, ale když přelezu plot, tak budu zloděj já, že jo. Každopádně se projdu a k té budově se ještě jednou vrátím. Zajímavý. Fakt zajímavý příběh zase. Tak já jsem se ještě rozhodl to takhle obejít z druhé strany. Protože třeba něco uvidím. Paní říkala, že snad tady je díra v plotě nebo co. Tak nevím. Vyzkouším schválně vrátka. Zamčeno. Díra v plotě tady teda je, ale že by tím prolizl chlap. Je to možný. Každopádně je ten barák zajímavý. Malinko i hruzostrašný, ale vypadá to, že je dost zabezpečený. Takže tady asi nikdo spát nebude. To mu nějak nevěřím. To nevadí. Protože já nelituju toho, jestli jsem měl zbytečný nebo nejel. Protože kdyby tady opravdu byl nemocný člověk a potřeboval pomoct, tak bych ho třeba zachránil. Každopádně vracím se zpátky do Chomutova pomalu. A ještě než zapadne sluníčko a bude tma, tak se chci podívat na jedno místo, protože jsem objevil takový brloch a viděl jsem tu osobu a spí v tom brlohu prostě kousek od silnice nějaká mladá ženská, hrozně špinavá teda, když jsi mi viděl. Mladá, je to divný.
vůbec nevím, co to je zač, a třeba jí tam objevím a zeptám se, co se stalo, nebo jestli něco nepotřebuje. Takže video ještě nekončí, přátelé, koukejte. Ještě mi to nedalo, pořád mi to vrtalo v hlavě. Tak jsem si tady kousek projet a objevil jsem tady tu opuštěnou budovu s tímto autem. Tak třeba je tady. Podívám se tam. Protože jsem u kolejí, tak je to nějaká bývalá nádražní budova. Ale nevypadá to podle stop, že by to tady bylo často navštěvované. Každopádně nakouknu teda. Jaký brlo tady je, nebo byl, ale to je asi tak všechno, jinak nic zajímavého. Ještě možná tady v té díře. Ne. Tak jsem stojil jen. Kde ten drak může být? Tak přátelé, už jsem zase v Chomutově. A tady kousek u silnice je právě takový braloch. Ještě kousek. Tady vidím kufr. Nějaký bordel. Kde to musí být, jo, už to vidím. Tady. Hej, prosím. Haló? Haló? Nemusíš vylejzat, já jsem z Bindě. Já jenom, jestli něco nepotřebuješ. Víš, jestli nepotřebuješ něco k jídlu nebo tak. No, já bych chtěla, aby ty kluci, co tady jsou nebo to, tak neházej kameny, prosím vás. Já to... jsem malým dostala přidržku kamenů. Já to zkusím zajistit, ale to bych tady musel být furt. Já to chápu, ale chtěla bych prostě, aby tady kluci nebyli prostě. Já se budu snažit to... Já to tady i vlídám. A co tady děláš takhle sama? No, já prostě já jsem teďko, no... mimo domova, takže já čekám na byt. A kolik ti je, co můžu zeptat? 50. Kolik? 50. Ježíš, mladá ženská, ty brdio. No, jde o to, že prostě člověk, když se takhle chová nebo to, tak prostě člověk se způsobí tak, abych já mohla mít, teď si řeším další věci, abych mohla mít bydlení, co nejdřív. No, takže možná budu ho mít v 11. Jo, takže už to uvidí. Teď no, ale... momentálně nemám ani úřady, protože já tam nemůžu chodit, protože mě vyhodili, takže v podstatě to řeším jinak. No. A můžeš si tak se jmenuješ aspoň? No, to zatím říkat nemůžu. Jenom jméno, nemusíš příjmení. Anna. To je hezký jméno. Ne, Anna. Ale Mirun. Mirun? Jo. To je zajímavý jméno, hezký. A nepotřebuješ aspoň nějaký věci, když tady musíš mrznout nebo něco? No, já tady něco mám, ale mě ukradli všechno, co já jsem tady měla. Takže já si to i trošku, jako někdo mi to hlídá, někdy mi to jako prostě... Já vím, to jsou hajzlové, ty vogo. Dobře, tak jim řekněte prostě ty mladý kluci, nebo... Jo, já se budu snažit. Jim je pět, nebo... Chodí... To jsou parchanti, ty vogo. Já jsem z Bindě, kdyby náhodou, tak já, víš co, zkusím zítra, jestli tady budeš takhle na večír, tak já bych ti donesl něco k jídlu, chceš? Dobře, ne. Jo? Tak já řeknu, že jsem z Bindě, až půjdu, to uslyšíš a já ti něco donesu, jo? Dobře. A nebo něco třeba na sebe sobou. Aby ty kluci prostě mi neházeli kameny, já to taky nedělám, prostě já jsem u nich slušná, prostě jednou jsem jako s nima jako učila, nebo tak toho nechaj. Já jim taky nedělám problémy. Jo, jenže to jsou hajzlíci, no to je těžký s nima. A ty jsi z Chomutova? Já jsem z Chomutova. Dobře, tak já zítra přijdu a donesu ti něco, jo? Já teď si zařizuju byt, ale... Prostě já si zařizuju byt, já vím, ještě, nemám žádný byt, no, prostě já se ho čekám, dokud já nedostanu, jo, prostě všechno možný. Měla jsem dostat byt, zařizuju si to, bohužel zatím nemám.
Tak se drž, já ti něco donesu, jo, abys tady neumřela hlady. Dobře. Tak zítra, jo? Dobře. Tak ahoj. Dneska. Pani nechtěla být točená. Vypadala jak mladá holka, ale říkala, že je 50, jí moc nevěřím. Měla takový i hlásek dětský. A nejhorší je, že taky oni dost lžou, ale byla střízlivá a připadala mi hrozně slušná. To je hrozný, když tam za chvilku mrzne. Každopádně slyšeli jste aspoň takovou menší zpověď. A já zítra, jak jsem slíbil, a to uvidíte, donesu něco k jídlu, nebo zkusím sehnat nějakou deku ještě, nebo něco, ty brďo. Protože jako už jsem to tenkrát říkal, chlap se většinou na té ulici nějak postará, když jsou ty draci v klupě, ale když je někdo sám a ještě tomu ženská, tak je to hrozně těžký. Každopádně, nelituju toho, že jsem byl v Perštejně, protože co kdyby tam ten člověk byl a já ho tam našel nemocnýho a opravdu potřeboval pomoc, tak bych byl asi jediný, kdo by ho tam zachránil. Prostě tak to je, někdy člověk musí jet a vy se těšte na videa, protože já vám mám co nabídnout. Odebírejte, sledujte, dejte like, napište komentář. Váš Spindě, mám vás rád.